Krásné dopoledne všem, kteří právě posloucháte Český rozhlas Dvojku. Tentokrát vysíláme z kavárny Radio Café Vinohradská 12. Vítám zde všechny naše diváky i posluchače, kteří si nás právě naladili. No a vedle mě už sedí můj dnešní host. A kdo pak to je? Vy, kdo jste tady s námi v Radio Café Vinohradská 12, to už víte, kdo se koukáte online, to víte také, ale vás, co jen posloucháte, vás budu ještě chvíli napínat. Takže, nejasná zpráva o konci světa, anděl páně, anděl exit, děti na Gána, indiánské léto, víte? No, ano, dnes je tady s námi krásná, neuvěřitelně pracovitá, přitom skromná, filmová hvězda s hnědejma, uhrančivýma očima, Klárka Isová. Klárko, ahoj. Dobrý den všem. Moc vám děkuju za přivítání. Potlesk mluví za vše, Klárko. Než se dostaneme k tvé úžasné filmové kariéře, máš ráda Itálii, Toskánsko? Rozhodně. Byla jsem tam minulý rok, strávila jsem tam jeden týden a byl to pro mě neuvěřitelný zážitek. To jsem moc ráda, to jsem si samozřejmě zjistila, že máš Itálii ráda. A upekla jsem ti včera italské kantučíny, jestli znáš, pí se k vínu, teda jedí se k vínu, ale protože vím, že ty nepiješ, tak třeba teď máš nějaké latéčko, tak ke kávě budou naprosto geniální, takže si je užij, zkoustej. To je úžasný dárek, děkuju moc, miluju mandla, miluju tyhle sušenky. A je tam i levandule. No, úchvatné. No. A já si je teda budu namáčet do kafíčka. Děkuju moc. To bude báječné. A pro vás, dámy a pánové, protože jsme v kavárně, tak jsem napekla také, takže si přijďte také ochutnat, protože pojďme si to dneska užít. Takže mým dnesním hostem je herečka Klárka Isová. Děkujeme, Teresko, díky moc. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví. Tak jestli máte pocit, že se tady v Radio Café Vinohradská 12 rozzářilo, tak není divu, protože se mnou tady dneska sedí herečka Klára Isová, kterou máme prostě všichni spojenou s panenkou Marií z filmu Anděl Páně. Navíc, Klárko, překlad tvého křestního jména Klára je z latiny jasná, světlá, čistá. A aby toho nebylo málo, tak Isa v arabštině je Ježíš. No, tak máš to prostě kompletně pokryté. Já jsem za to strašně vděčná. Já jsem to ani nevěděla. Mě na to upozornilo jeden kamarád arabista. Takže jsem čistá Ježíšová vlastně v překladu. A jo, jsem moc ráda, jestli, nevím, jestli to něco znamená, ale no, je to hodí, hezký, minimálně hezký se razítko. To k tobě, ano, minimálně se to k tobě krásně hodí. Ještě k tomu Andělu Páně, náhodou nemáš nějaké signály, že by se chystala trojka? Nemám, mě se na to vždycky lidi ptají často, ale já měla pocit, že už Jirka vyslal nějaký, Jirka Strach, režisér obou dílů, že vyslal nějaký vzkaz před rokem dvěma, že bude pokračování a zase se to jako utlumilo a utichlo, takže vůbec nevím, v jakém stádiu to je. Já jsem mu právě minulej rok, když jsem byla v tom Toskánsku, abych navázala, tak jsem mu jenom posílala nějakou z miliona Madon, kterou jsem tam fotila, protože já jsem měla krásný štěstí, že mě se v té době dostalo do ruky kniha. Já miluju opravdu Nikose Kazantakise a jeho romány. Řek Zorba. Ano, Řek Zorba. A já jsem měla to neuvěřitelné štěstí, že já jsem byla ve třech různých zemích a pokaždý jsem četla jeho román. Kdysi jsem točila ne panenku Marii, ale Máří Magdalénu v jednom filmu pro National Geographic. K tomu bych se ráda dostala, ano. Ano, tak jenom to nadhodím, že to byl film Killing Jesus, tam jsem hrála Máří Magdalénu a tenkrát jsem si brala jeho román Poslední pokušení Krista a četla jsem to tam a pro mě je to vždycky nádherný, když můžu putovat s tou knížkou do té země a číst to a teď si to tam představovat. A minulý rok jsem byla takhle v tom Toskánsku a tam jsem četla jeho knihu o Františku z Assisi, což je taky nádherná knížka. Jezdila jsem po těch starých městech a chodila do těch starých kostelů a bazilik a právě si prohlížela ty nádherné nástěnné malby a fresky. A minulý rok jsem podnikla sama takovou cestu kolem Kréty a tam jsem právě četla toho Řeka Zorbu. A to bylo tak něco úchvatného právě putovat s tou knížkou a jsou to pro mě vždycky takový nádherný zážitky. Takže moc děkuju za
ještě jednou za ty sušenky, které se nám upekla, že si mě vrátila do té doby, protože to je famózní místo, to Toskánsko, takže všem doporučuji navštívit. No, o cestování si určitě budeme ještě povídat, ale já se vrátím zpátky k té Marii Paně, Máří Magdaleně, potom posléze, k té herecké stránce. Když tě Jirka oslovil na tu roli, musela si dělat casting? Já si myslím, že ne. Ty jsi tak jasná, Marie Pana. Jako nechci odpovídat úplně za něj, za Jirku Stracha, ale on říkal, že to nemůže hrát nikdo jiná, že to musím vzít, takže to bylo bez castingu. Ale já musím říct, že my jsme s Jirkou, a vlastně Jirka je režisér, který mě úplně nejvíc ze všech režisérů obsazoval, a kdy já jsem mi u něj opakovaně hrála. Mně se to vlastně zas tak často nestává, ale s ním jo, a já jsem vlastně předtím Anděl Páně jedničkou a dvojkou s ním natočila už 4 filmy. Takže my jsme se znali velice dobře a tam ta důvěra už byla dlouhodobě vybudovaná, takže... Jako, to se hodí, jako vlastně vztah, takový pracovní herečka, režisér, to je vždycky pozitivum. Jo, jo, a on mi vždycky nabídl tak nádherný role, že já jsem mu za to strašně vděčná. Já jsem hrála kdysi v televizním filmu Geny vlasti, to byl taková televizní inscenace, film s Radkem Holubem, a bylo to o Hinajsovi, který maloval oponu, a já jsem hrála tenkrát takovou mladou dívku, jeho můzu. Pak jsem hrála v jednom románu podle Čapka, to bylo, teď už si nespomenu název, Ježišmarja, Operace Silver A, za to mám... Hrála si toho hodně. Jo, já občas mě vypadávají ty názvy, v čem jsem hrála, občas se dokážu s lidma pohádat, že v tom jsem nehrála, pak se jdu podívat na ten životopis nebo na nějaký ty filmové stránky a zjistím, že jo, že jsem v tom hrála. Ale tak jo, už mám asi přes 80 věcí, tak člověku to občas vypadne. 80? Já jsem tak jako se jela včera počítat a říkala jsem si, no tak přes 50, 55. Počítáš i ty zahraniční produkce? Jako počítám i ty zahraniční... A některý byly menší role, takže myslím, že těch větších bylo kolem těch 40-50 a ty menší tak nějak. My jsme nakousli tu profesi, protože ta tě provází od 16 let. A mě zaujalo, že máš zahraničního agenta, že vlastně točíš filmy z zahraničí. A to je právě ta Máří Magdalena, kterou si hrála. A k ní se dostaneme v zápětí. Ale jestli jsi si všimla, Klárko, v současné době probíhá v Hollywoodu stávka. Mimochodem herců, scénáristů. Sleduješ to, nebo se tě to nějak dotýká, protože v tom zahraničí pracuješ? No, musím říct, že já to sleduju strašně okrajově, protože já jsem se před pár dny vrátila po 4 měsících z Bratislavy, kde jsem točila, a tam jsem se teda nezastavila. A takže já jsem se teďko jako probrala z takového, bych řekla, delíria, kdy jsem se opravdu nonstop učila, nebo jsem byla na place a ukončili jsme 10 dílů seriálu, takže nebyl čas. A vlastně první nějaký koment jsem si o tom poslechla asi předevčírem a říkala jsem si, musím si načíst nějaký ty články. Ale tak jasně neznám úplně dohloubky tu problematiku, ale... Čili tebe se to nedotýká, i když tam zahraniční pracuješ? Ono se to dotýká, protože všechny ty zahraniční produkce, které sem přijeli, tak zastavili tu výrobu, i když byly už roztočený. Takže i ty seriály, které se tady teďko v Čechách natáčely, tak se ukončily. A kdy se budou dotáčet, neví. Uvidí se asi na ten vývoj. Je to problém, protože přišlo spoustu lidí o práci ze dne na den vlastně. Takže nejenom tady v Čechách, samozřejmě té Ameriky se to týká velice, ale nás taky. Dopadá to vlastně na celou tu Evropu. Kdo tady zůstal točit, tak jsou třeba Britové, Němci, Francouzi, ale ty nepokrývají asi ten trh tak dostatečně. Přece jenom jsou to spíš ty americké velké produkce, které sem přijedou na několik měsíců a natáčejí zde. My jsme zmínili National Geographic produkce Killing Jesus, byl film o Ježíšovi, kde ty si hrála tu Máří Magdalenu. Pojďme teda k tomuhle filmu. Jak to vlastně probíhá? Jak probíhal takový casting? Přibliž nám trošku, jak se vůbec úspěšná česká herečka dostane k takové roli, nebo jakékoliv roli v zahraničí? Já, jestli si dobře vzpomínám, tak já jsem v té době dělala první konkurs takzvaným self-tapem, takže jsem se natočila doma, poslala jsem to svýmu agentovi a ten to předal té produkční společnosti nebo režisérovi, kdo obsazoval ten film. Čili dostala jsi nějaký text? Dostala jsem text, dostala jsem Máří, zadání. Jako prostě Jesus, Jesus, se říkala doma do kamery. Jesus, Jesus, don't die. To úplně ne. Jasně, ale něco si musela jako dala si třeba pleno na hlavu, nebo jako, rozumíš? Jasně. Vlastně
ty konkurzy, ty self-tapy jsou velice nároční v tom, že přijde většinou nějaká těžká nebo ty nejtěžší scény z toho scénáře a vy je musíte se naučit za 3 dny, což v češtině, ano, ta paměť ano, je trénovaná, to, v té angličtině je to horší, protože mě nejdřív trvá dost času to přeložit. Je tam spoustu slov, který já neznám. Tady to byl třeba i takový starší jazyk, takže to bylo i těžké pro mě pochopit, archaický v té angličtině. Takže většinou si beru nějakýho poradce, jako kdo je ještě znalejší v té angličtině líp, kdo má třeba tu anglistiku vystudovanou. No a pak se to začnu učit, většinou se zděsím hrůzou a řeknu si, že to se nedá za 3 dny jako na to, se naučit a naučit. Ale pak to prostě drmelím od rána do večera, snažím se to nějak herecky připravit a samozřejmě připravím si náznak nějakého kostýmu a pak to doma natočím. Ale ten self-tape je o tom, že oni chtějí vidět vás, chtějí vidět vlastně to herectví, takže nezáleží tolik na rekvizitách, na tom kostýmu, většinou to chtějí na nějakým jednoduchým bílým pozadí, abyste byli dobře vidět a dobře slyšet. Mm-hmm. No a na základě tohohle konkurzu, který já jsem jim poslala vlastně jako přes internet, tak si mě pozvali do Londýna na to 2. kolo. Takže ještě ti to nepřiklepli? Nepřiklepli. Vždycky je to většinou, že je 2. kolo a tam už vás chtějí vidět naživo, tam už sedí režisér, sedí tam producenti, takže vy se potkáte na chodbě právě s dalšíma XY, Máří Magdalénama. Hello, I'm Máří číslo 1. Přesně tak. No a jako byla jsem dost jako vlastně vystrašená, protože to bylo poprvé, že jsem se takhle dostala jako do 2. kola a ještě v cizině a přece jenom člověk přejíždí do toho Londýna a všechno to najít, jo, prostě. Ale jo, prostě podařilo se. Já většinou vždycky mám pocit, že to nedopadne a ono to dopadlo a byl to zázrak, protože já jsem s těma agentama byla chviličku a vlastně hnedka první práce vyšla, takže oni byli nadšený, že takhle rychle, co mě vlastně pasou, tak už rovnou mám i nějaký kšeft. No ne, mají štěstí, protože narazili na úspěšnou českou šikovnou talentovanou holku, přátelé, rádi, ale řeknu vám, zlatá rádi. Česká kotlina. Mým hostem je herečka Klára Isová. Bavili jsme se tady o filmování v zahraničí. U toho tématu bych, Klárko, ještě ráda zůstala. Ty jsi bezesporu uspěla jako herečka u nás v České republice, tak je tady logické, že tě lákala ta práce venku. Ale určitě to není nic jednoduchého. Zrovna teď jsme se bavili, že to je velký tlak, velký stres. Otázka je prostá. Stojí to za to? Stojí, ale je pravda, že tomu předchází obrovský úsilí, který třeba lidi nevědí nebo nevidí. Já jsem začínala opravdu, když mi bylo 20 let, jezdit do Londýna a ty letenky tenkrát nebyly ty low-budgetový za teďko pár tisíc, ale stálo to třeba 17 tisíc, ta jedna letenka zpáteční. A nebyly mobily, takže já jsem všechno hledala v mapách, normálně takový ty ruční prostě papírový mapy. A můj první konkurs byl, když mi bylo právě 20, na nějaký seriál. A to jsme chodili na internet ještě do kaváren, jestli si pamatujete. Já si to pamatuju, jo. Určitě si myslím, že to tady pamatujeme všichni. A já nevím, prostě já jsem odjela kdysi sama do Londýna, tam jsem se přihlásila do jedné takové velké agentury, která se jmenuje Spotlights a ta sdružuje všechny herce a umělce. To jsou takový jejich takzvaně trošičku jako kdyby odbory, nebo každý tam umělec musí být, platit ročně nějaký poplatek a jenom skrze tuhle agenturu on může být jako obsazený. To znamená, že má i dál ty svoje agenty, který mu samozřejmě hledají ty konkurzy, ale v této agentuře jako oni se sdružují. Takže já jsem si tam nechala nahrát fotky, nějaký videa a do půl roku mi přišel tenhle ten konkurs, takže jsem tam jela, bylo mi, říkám, přes 20, s tou mapou jsem hledala nějaký londýnský studia někde za Londýnem, strašně to daleko. To ses nebála, že to třeba je nějaký podvod, víš, jako neříká tě někdo, dávej si bacha. No mě by to napadlo jako matku dcery, jo, tak bych tam jela s tebou, Já jsem byla taková trošku naivní v tomhle a já jsem tam jako jela, připravila jsem se. Mě tenkrát děsilo, že oni říkali, no a jakou scénu si mám připravit? A oni couple of scenes from the script. Takže já jsem si připravila pro jistotu všechny. Couple of screens, aha, takže celý scénář. No, vlastně tak. A pak jsem samozřejmě ten konkurs jsem prošla. Pak jsem jela domů, měla jsem strašný pocit, protože herci se dost často podceňují a asi nejsem úplnou výjimkou, že já vždycky mám pocit, že to jako šlo líp, nebo že by to šlo líp. Hlavně, že mi někdy jakoby chybí ten klid, prostě ta tréma přichází pod tím tlakem, když je to konkurs a cizí lidi na vás koukají a jde vám o všechno a je tam opravdu konkurence, kdy na jednu roli je třeba 200 lidí.
tak to nejde asi nezůstat jako prostě jako vyděšenej, nebo prostě je to těžký zůstat klidnej. A potkáváš tam třeba herečky, které klidné jsou? Potkala jsi někdy takovou na konkurzu? Já si myslím, že každý je trošičku ve svý bublině a snaží se to prodejchat a snaží se nějak připravit a skonzolidovat se a prostě uklidnit se, aby samozřejmě podal ten nejlepší výkon, protože ten klid samozřejmě pomáhá, ale kdo dělá divadlo, tak zná, že ta tréma je i svým způsobem zdravá, že člověka prostě motivuje a my jako herci prostě překonáváme ten strach. To je součástí profese. Ano, my tady dnes sedíme a překonáváme strach. Taky, dámy a pánové. Taky jsme se styděli, než jsme začali. Teď už je ano, to dobrý, protože už jsme vkročili na ten plán. Dali jsme si kantučínu a vodu a už je to dobrý. Už to odpadlo. Ale jako myslím si, že ten moment, že něco musí odpadnout, jako je tam vždycky, ať už je to konkurs nebo je to prostě divadlo. A i známí herci, slavní herci, tak jsou takový, kterým je opravdu špatně, i když mají za sebou už kariéru celoživotní. Moje milovaná kolegyně Regina Rázlová mi vždycky říká v divadelní šatně, že není konkurzový typ, nesnáší konkurzy a nikdy by na žádný už dneska nešla, jo? Takže prostě i slavné, úžasné herečky to takhle mají. Ale ty jsi byla, tuším, dokonce dvakrát na konkurzu u slavného italského režiséra Paola Sorrentina, je to tak? To je úžasný režisér, natočil filmy Mládí, Velká nádhera. Opravdu nádherné filmy, doporučuji. Uchvatné filmy točí, bude mít novinku teďko na podzim. Viděla jsem ukázku a k němu jsem se nedostala osobně. To byly konkurzy, které jsem dělala právě zase skrze ten self-tape, ale první ten byl do druhé série toho papeže, takže to byl nový papež, The New Pope. To byl neskutečně těžký, opravdu těžký monolog v angličtině, několika stránkový. Já jsem se to učila opravdu snad týden a bylo to hodně náročný. A ten druhý konkurs, ten byl celkem nedávno, ale ten přišel v italštině. Já italštinu neovládám vůbec. A tak můžeš ty gesta dělat do toho, ne? No, to nevím, jestli by mě zachránilo u Sorrentina. Já myslím, že oni právě chtějí strašně obrovskou tu autenticitu, tu přirozenost, to, aby to bylo vevnitř, aby to bylo opravdu prožitý. Ale nicméně zrovna jako náhoda v té době jsem připravovala jednu slečnu na přijímačky na Damu a ona uměla italsky, takže ona mě připravila na ten konkurs italštinu a já jsem ji připravovala zase na to Damu, takže jsem si střihla i v italštině, i v jazyku, který neovládám, ten konkurs. A vzpomněla bys na něco? Teď už ne. Teď už je to opravdu pro mě těžší. Sí. Ne, vůbec teď ne. Úplně se to vykouřilo. Víte co, já mám za sebou, jak jsem říkala, ty 4 měsíce v Bratislavě. Teď jsem se učila opravdu obrovskou roli ve slovenštině, což je taky obrovská výzva. A jako když máte seriál, který má prostě 800 stránek skoro a vy to musíte za ty 3 měsíce všecko do té hlavy narvat a pak zase vyndat, tak tam není prostor, aby to tam zůstávalo dlouhodobě. Je to ta krátkodobá paměť prostě naučit, nadrtit, vypustit, přijde další role. Je třeba, rola. Aby můj dnešní host, herečka Klára Isová, dnes relaxovala, takže odpočívej, dej si kantučínu. Tak za chvíli se uslyšíme. Probíráme teda věci, vám řeknu, zahraničí, trému, stres, slavné režiséry. Někde jsem taky viděla, že ti vyfoukla teda jednou roli Eva Green, taková francouzská slavná herečka. Já ji dabuju, víš, ne. Takže ji mám docela nakoukanou. Ne, tam mi určitě žádnou roli nevyfoukla. No, že bychom se jí podívali na zoubek. Jako. Já miluju. Já ji taky mám moc ráda. Já jsem její velká obdivovatelka. Ne, já jsem dělala konkurs, kde ona měla hrát a hledali k ní, kdo by hrál sestru. A to bys byla dobrá sestra. A to by se mi jako moc líbilo, teda musím říct. Mně by se to taky líbilo a očividně udělali chybu tvůrci, že tě tam neobsadili. Pojďme taky k divadlu. Ty vedle toho, že jsi úspěšná filmová herečka i v zahraničí, tak hraješ teď v Shakespeareovských slavnostech letních, hraješ tam v představení Macbeth, postavu Lady Macduff. Jak se ti hraje venku? Pod širým nebem. No já se vždycky na to strašně moc těším, na to účinkování na Shakespeareovských slavnostech, právě protože je to venku a je to taková krásná atmosféra pod tím otevřeným nebem a mám to moc ráda a tenhle ten výstup, který vlastně je klasicky napsaný jako dialog matky a syna, tak náš pan režisér Jakub Krofta, který režiroval tuhle inscenaci, ano, která měla premiéru loni, ale to si opakujeme, tak on to spojil a je to vlastně takový monolog, takže to byla taková výzva
vlastně, že je to takový vnitřní dialog té matky a toho syna. Jo, takže zase on to trošičku jako předělal proti tomu originálu a to se mi strašně moc líbilo, jak to uchopit, jak vlastně mluvit obě ty role. Takže jako samozřejmě potkat se jednak se Shakespearem a taky s panem Hilským, tak já jsem se na to strašně moc těšila, protože pana Hilskýho obdivuju, mám ho strašně ráda ho poslouchám. Když byl covid, tak jsem si třeba pouštěla jeho přednášky z YouTube, takže to bylo pro mě hrozně hezký a jsou to takové osobnosti, s kterými se člověk rád potká znovu a znovu. To určitě. To jde. Taky v Shakespeareovském představení hraju dodnes. Hráli jsme ve Valštinské zahradě Roma a Julie. Letos je to nádherný hrát venku. Ale přece jenom to... Já musím teda říct, musím tě zastavit. Já jsem ti to říkala, když nebyly zapnuté mikrofony, ale já jsem tuhle inscenaci viděla a ty jsi v ní úžasná. Tereska hraje v inscenaci Roma a Julie, hraje tam chůvu a je to opravdu krásné stvárnění. Děkuju, takovou alkoholičku jsem jí udělala trochu. Byť taky nepiju teda, Klárko. No ale Lady Macduff, no, samozřejmě to téma Macbethovský je velmi takový temný, silný a Lady Macduff je dost dramatická postava. Jak to řešíš? Přece jenom nějak si musíš vtělit do té postavy, ty scény zahrát. Třeba Anthony Hopkins má takové ty techniky, kdy říká, že se nad tím povznese, že to bere opravdu jenom jako technicky prostě. Jak ty řešíš, když máš rád velmi drastické scény nebo něco, co se dotýká jako tebe a nějakých niterných prožitků? Já si myslím, že tam je nejdůležitější ta příprava. Aspoň já to tak mám, že já se jako dlouho na tu roli připravuju, ať už je to divadlo, nebo je to film, nebo ten seriál, tak jako pořád vlastně čtu dokola ty scénáře nebo ty hry a ono se tam pokaždý něco nového objeví, co mě napadne k té roli, nebo co by... nevím, co třeba mám nějaký podobný zážitek, který se tomu podobá, nebo kdy já se jí snažím nějak prostě jakoby načíst. Čerpáš i jako třeba ze svých nějakých traumatických zážitků? Určitě jo. Já vlastně to, že jsem ukončila konzervatoř před mnoha a mnoha lety, to tak samozřejmě neznamená, že to studium končí. Já mám pocit, že v jakýmkoliv oboru se dá vzdělávat pořád dál a já to dělám, takže jsem třeba loni, nevím, začala taky studovat jednu mezinárodní školu, na nový rok jsem byla na workshopu a nebo čtu nějaký nový knížky, chodím na workshopy a vlastně pokaždý vždycky se seznámím s nějakou novou metodou a tu se snažím použít. Jsou to ty zkušenosti, které člověk má, ale pak jsou to i ty nové metody. A jsou i metody, které právě hodně vracejí k těm silným zážitkům, který jsou hodně osobní. Je to taková americká metoda Ivany Čabek, což je taková vlastně koučka herecká. A ty jsi u ní byla, nebo jako nějak si viděla její video, nebo něco takového? Já studuju její mezinárodní školu, kterou otevřel v Budapešti její žák, který je akreditovaný učitel. A vlastně ta škola probíhá, že já mám zaplaceno třeba na celý rok. Teď jsem teda 4 měsíce pracovala, takže jsem přerušila studium, ale jinak... To spočívá v tom, že každý týden vlastně se setkáme, máme vždycky nějakou teoretickou část, kterou si musíme projít z té knížky, nějakou kapitolu, která se právě týká nějaký té přípravy, ale zároveň my jsme ve dvojicích a dostaneme za úkol vždycky si připravit nějaký dialog. Mm-hmm. Takže já třeba dostanu dialog s někým, kdo žije v Londýně, takže my se přes Skype spojíme, nacvičíme to a pak to přes Zoom aplikaci zase předvedeme všem. Jo, a dostaneme připomínky. Je to neuvěřitelný. Ta doba se opravdu strašně změnila tím, že jsme takhle online, ale má to i výhody. Já jsem totálně antitechnický typ, ale některé základy zvládám a je to úžasný v tom, že můžete poslouchat přednášky nebo studovat školu dálkově, nebo můžete právě si vzít nějaký kurz online a tak dále. Takže já pořád se snažím jakoby vzdělávat i v té přípravě dál. A já si nastuduju většinou tu roli předem, nějaký uchopím, v divadle jsou zkoušky s režisérem, to víš sama dobře, že máme na to prostě 6 až 8 týdnů to nějak připravit a to divadlo je trošičku jiný než ten film. A tam se to snažím připravit hodně před tím začátkem, pořádně nastudovat ten scénář i ten text, takže už ten text umím, abych měla tu volnost. Ale pak už je to taky o tom to pustit, nechat to, co se stane a vidět vlastně opravdu skrze
oči té postavy. Hmm. A takhle pozorovat tu realitu, která se odehrává na tom place, co zrovna hrajeme za obraz. Ty jsi teď řekla hezky, že je třeba to pustit. A ono je někdy dobré to pustit i třeba někam vycestovat. Tak za chvíli si s Klárou Isovou podíváme třeba po stopách Františka z Assisi. Tak, s herečkou Klárou Isovou se teď přesuneme k létu. Nebo takhle, ty vlastně v létě pracuješ, jak jsem tak pochopila. Ale cestuješ mimo teda letní sezonu? Tak jak to vyjde? Cestuješ očividně ráda. Cestuju ráda, samozřejmě, jo. Ráda poznávám a poslední roky jsem mi cestovala hodně sama a vlastně jsem zjistila, že to je skvělý. Takže už se jako nebojím a jenom tak vymýšlím, kam bych jako mohla jet. Nestalo se tě nikdy nic špatného? Nemáš nějakou zkušenost? Víš, že bys nám řekla jako nějaký zásady, které je třeba dodržovat? Víš, v Řecku hoří. Jo, člověk si musí představit, že i takovýhle situace se můžou stát. Tak určitě jako zdravej selský rozum a obezřetnost nějaká, no, ale tak já jsem právě třeba v té Itálii jsem prostě byla někde na výletě 100 kilometrů od toho svýho domova, kde jsem měla pronajatý apartmánek a vybíjel se mi telefon a zjistila jsem, že ten drátek prostě, ten už je tak jako rozvyklaný, že se nenabíjí. Já myslela, že se nabíjím a on se nenabíjel. No tak jsem dojela do jiného města, tam jsem asi, když už ta baterka byla skoro prázdná, tak jsem koupila nabíječku a dobila si ho. A tak jsem si říkala, už v životě nepojedu bez té powerbanky, takže tak. Jeď s powerbankou, Klárko. Já jsem měla jako hosta teďka lektora kurzu přežití Amara Ibrahima a ten právě říkal, co všechno má všechno sebou nosit. Poslechni si ten rozhovor, jako na flešce mít doklady vyfocený, zakódovaný a tak. No to jsou skvělý rady právě. No, prosím vás, to je strašně důležitý poslechnout. Takže to si posledněte všichni. Ano. Tak František z Assisi, já jsem si všimla, že máš takové tematické cesty. Jak ti to napadlo vůbec tahle cesta? Něco si četla, si tady zmínila nějakou knížku? No, ono to přišlo tak nějak samo. Vlastně já jsem toho Kazan taky se četla právě, když jsem točila toho Killing Jesus v Maroku. A pak jsem se chystala do toho Toskánska a někdo mi poradil tuhletu knížku. Takže jsem právě byla v Toskánsku a v Assisi a v té oblasti, kde František žil a ty místa jsou popisována i v té knížce. A do třetice jsem si právě dala pak toho řeka Zorbu, což bylo krásný. Takže jsem vlastně minulý rok byla na Krétě, to se odehrává na Krétě, je to nádherný román, Kazan taky se, on tam má taky hrob, je tam pohřbený, takže jsem se tam šla podívat, dala jsem mu tam kytičku z Piety, šla jsem do jeho muzea a pak jsem celý ten ostrov tak nějak jako objížděla, podle toho zrovna, kde jak foukalo, jak bylo počasí. Já jsem si říkala, dám si bobříka odvahy a zarezervuju si ubytování jenom na prvních pár dní a pak už vždycky někam dojedu a něco najdu. Jo, tak jako já mám ráda tu spontaneitu, někdy to jde, někdy ne, záleží, jak je člověk nastavený. Já si myslím, že je potřeba poslouchat sám sebe a prostě podle toho se rozhodovat. K tomu řekovi Zorbovi ještě, já jsem taky na Krétě byla a tam mi prozradil jeden řek, že jestli si viděla ten film Řek Zorba s Anthony Quinnem, jak tam tancujou a dělají takové, tak to je vytvořená choreografie pro ten film. Takhle ty řekové, ty Kréťani netancujou, jo, to byla a oni jsou tak chytrý, aby tam ty turisty nalákali, tak oni jim to tam od té doby tancujou. Jo? Jasně. A na každý druhý pláži je napsáno, že tam se to natáčelo. Tam se to natáčelo a když začnou takhle dělat, tak jako samozřejmě jsou tam určité body asi z toho řeckého tance, ale myslím vás v tom filmu, to je opravdu choreografie, takže jenom jak jsou chytrý ty řekové. Jo, nejenom řekové i filmaři, prostě film je často, nechci říct jako lež, ale prostě je to... Je to iluze. Je to iluze, je to dotvářka nějaký té reality, nebo je to ta realita trošičku jako poposunutá, pozměněná. Ale zase myslím si, že vždycky to divadlo, nebo ten film, nebo vůbec umění, jakýkoliv, jako posouvalo vždycky tu dobu i nějakým způsobem dopředu, takže... Když se tady bavíme o cestě, Klárko, tak ty máš za sebou už dlouhou cestu, nevypadáš na to, ale máš. Jak se v průběhu času proměnila ta holka z indiánského léta v tu současnou Kláru? Protože když já se třeba podívám na sebe a potkala bych se před 30 lety, tak bych řekla, holka, prosím tě, vykašli se na to, netrap se, užívej si toho života a raduj se z něj. Co bys si takhle jako řekla ty?
třeba? Já myslím, že by to bylo asi trošičku podobný. Já jsem byla hodně jsem si nevěřila vždycky, ale já jsem nikdy neprahla po té kariéře vlastně bejt slavná herečka. Já jsem myslela, že bejt herečka znamená hrát v divadle. Přitom tatínek ti tu slavnou herečku predikoval. Ano, predikoval, ano. Ale já jsem mu to odkývala, aniž bych moc jako věděla, o co jde. A já jsem vlastně byla na té konzervatoře a tam jsem pak, ano, tam mě viděl režisér Indiánského léta Saša Gedeon a pozval mě na konkurs a ten my jsme s Táňou Wilhelmovou, dneska Dykovou, vyhráli. Ale vlastně můj sen to nebyl. A já jsem, samo to tak nějak jakoby chodilo a já jsem se s každým tím režisérem a s každým tím projektem nějak jako něco naučila, nějak mě to posílilo a posunulo dál. A já si myslím, že dneska můžu říct, že ta cesta byla krásná, i když většinu života jsem si třeba nevěřila, nebo jsem měla hodně ten strach nebo trému, a nebo jsem se podceňovala. A dneska už to třeba tak nemám. Vím, že v té profesi už to řemeslo umím a strašně mě to baví a chci to dělat dál. A vím, že ta moje nějaká píle a disciplína mě třeba podrží a posouvá taky dál. Ale přesně, už přišlo takové to uvolnění, větší si užívání, ale někdy i k tomu užívání se člověk musí dopracovat přes ty těžké kroky. Já to takhle přijímám, že to tak bylo a nelituju. A to si zaslouží potlesk, přátelé, protože náš čas je u konce. Klárko, bylo to moc příjemné povídání, aspoň tady pro mě. Přeju ti krásné léto, to momentální i to indiánské, pokud nějaké bude. A díky, že jsi dnes byla mým hostem. Děkuji moc za pozvání, těšilo mě a přeju vám krásný den. Milí posluchači, loučím se s vámi z Radio Café Vinohradská 12. Dnes tu se mnou byla herečka Klára Isová a zítra se můžete těšit na cestovatele Jana Hocka. Za chvíli zprávy a byl jednou jeden rok. Od mikrofonu vám přeju krásný zbytek dne. Naschledanou. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.